Dnes si uvaříme domácí halušky s brinzou. Na těsto na halušky toho není moc potřeba. Na dvě porce asi 5 středně velkých brambor, 1 vejce a 300 gramů polohrubé mouky. Brambory si nastrouháme na co nejmenším struhadle. Přimícháme vejce. A postupně také mouku. Kolik ji spotřebujete, záleží také na tom, jaký typ brambor používáte a kolik vám pustí vody. Výsledné těsto by mělo být tak husté, aby halušky držely tvar, ale zároveň tekuté dost na to, aby prošly bez problémů sítem. Ještě osolíme. Pokud budete používat brinzu, tak není potřeba solit tolik. Brinza je slaná dost sama o sobě. Těsto přemístíme do tohoto síta na halušky a vařečkou nebo špachtlí protlačujeme postupně přes síto rovnou do vody. Jakmile halušky vyplavou nahoru, jsou hotové. Pokud budete dělat víc než 2 porce, doporučuji vařit na 2x, abyste je zároveň stíhali vyndávat. Ničím je neproléváme, necháme takto v míse a budeme rovnou přidávat další ingredience. Milovníci halušek určitě namítnou, že navrch patří slanina nebo špek, což je pravda, ale my si na nich stejně pochutnáme s dobrou smaženou cibulkou. Brinzy budeme potřebovat asi 200 gramů. Pokud je na vás moc slaná a aromatická, je to přeci jenom ovčí sýr, můžete ji smíchat se smetanou nebo třeba s rikotou. No a teď už jenom smícháme sýr s haluškami. Vše máme hotovo do půl hodiny a můžeme servírovat. Dobrou chuť!